Hezký den, vážení přátelé. Vítáme vás u třetího dílu nového vzdělávacího programu s názvem Resurgimento Challenge, který naleznete na www.životbezhranic.cz. Co se tedy v tomto třetím díle s názvem Dbáte na správnou rovnováhu dozvíte? V tomto díle se budeme zabývat propojeným systémem pěti oblastí, kterou život každého z nás má. Avšak zároveň si budeme povídat o tom, že vám žádným způsobem neprospěje, pokud se hned na počátku své cesty k mistrovství ke svému životu bez hranic strháte. Víte, život bez hranic staví na harmonii, protože to je ten nejpřirozenější stav, když jste v proudu a všechno jde mnohem snadněji. Ano, rovnováha. Rovnováha je velmi důležitá. Jakmile tedy kliknete na link níže pod tímto videem, pak se s vámi rozdělíme o celých 7 kroků, jak do svého života dostat více rovnováhy, než možná v něm momentálně máte. Nečekejte tedy již na nic a klikněte na link pod tímto videem a běžte si přečíst plné znění celého třetího dílu. Přeji vám hezký den.